Nazdar sportovci, sportovkyně, fotbalisti a fotbalistky. Společně s Tipito.cz jsme si pro vás připravili typovací soutěž k Euru. Můj kamarád Martin Fenin, o něco horší fotbalista než já, mě vyzval, kdo to líp natypuje. Tak snad to vyhraju, protože jsem byl lepší fotbalec samozřejmě. A začínáme pěkně z ostra, Anglie, Chorvatsko. Tak jak víme, Chorvati jsou, myslím, že stříbrný z mistrovství světa z posledního, ale tam se všechno mění, že ano, i v té Anglii, ale ty velký turnaje ty Angličani nějak nezvládají. Já bych řekl, čověče, 1-1. Takže první zápas, Anglie, Chorvatsko. Tak nevím, kolik tam bude moc být lidí, ale přeju tu Anglii, domácí zápas, první 2-0. Teďka se nás to týká, Skotsko, Česká republika. Tak bude to bitva, tak jako jak samozřejmě zvykem. Budou velké šance skotský, ale my dáme na 1-0 nějak úplně překvapivě. A jak oni budou tlačit, tak my dáme na 2-0. Takže 2-0 Česká republika. Co jiného mám typnout? Takže Skotsko-Česko, komu jinému ještě Čechům, samozřejmě já gól nedám, ale Skotové týmy celkově přijdou co jak když bez kopaček. Hrozný manšaft. Vyhrajeme 3-0. Chorvatsko, Česká republika. Tohle zápasu, tohle typu říkáme my typéři tough cake, rozumíte, velkový tvrdý oříšek. Chorvat je skvělý, my vynikající tým, nicméně, ač nerad, musím říct, že to bude 2-0 pro Chorvatsko, ale jakoby, přeju si, aby jsme vyhráli my. Chorvatsko, Česko, tam mám trošku strach, Chorvat je podle mě nejlepší ve skupině. 2-1 pro Chorvatsko. Anglie, Skotsko, to je souboj jako už jako středověku, že ano, jako Richard Lidí srdce. Skotsko se nebude chtít nechat porobit, ale ta Anglie tam ukáže svoji sílu. Já si tam řeknu i 3-1. Anglie, Skotsko dávám na Anglii znova 2-0. Chorvatsko, Skotsko, skoro jako jasný typ, Chorvati skvělí, kouzelníci s míčem, tam je všechny míčový sporty, jim jdou výborně, tam bude se projeví i ten jižní temperament. 3-0. Dokonce, jestli se podaří, tak i 4. Vzpomněte si na mě. Takže Chorvatsko, Skotsko, i když Kohy fotbal vůbec nerozumí, tak se s ním musím tentokrát shodnout. 4-0. Česká republika, Anglie. To je opravdu velký zápas, takzvaná bitva. A jak my to tak nějak umíme vždycky tak nějak jako ušoulit, já myslím, že porazíme 1-0. Anglie, Česko. Chtěl bych, aby jsme vyhráli, ale dávám tip 1-1. No, páni a dámové, to máme pěkně natypováno. Já doufám, že se pokusíte mě porazit, i když je to zhola nemožné. Ovšem, mé typy byly odvážné. To si musíte všimnout. Žádné 0-0-0-1. Prostě jsem do toho šel naplno, jak je mým zvykem. To znamená, že na typy to se ukažte i vy, jaký jste typéři. Tak tohle jsou moje typy na typy.cz na Euro. Sledujte všichni můj duel s Kohym. Já doufám, že vyhraju. A zkuste mě porazit.